Valve zabanovalo trading boty a přišli jsme tak o několik tisíc skinů a na Majoru se objevilo více chyb, než by mělo být. Giveaway je na konci videa. Skinport na svém Twitteru uvedli, že jejich boti dostali ban, přesněji 2,5 tisíce botů. Smutné je, že lidi, co měli skiny koupené, ale byli v trade holdu, tak o ně přišli. Naštěstí Valve nezahálelo a chyby začalo hned řešit. Bohužel musí Skimport z každého z dvou a tisíc ušů požádat o oddělání banu. Toto postihlo i nějaké hráče, takže pokud vidíte toto na svém profilu, tak zkuste napsat Valve na podporu, aby vám to oddělali. Ale proč to vůbec zabanovalo trading boty? Valve, když už banuje boty, tak to musí mít něco souvislost s gamblingem, ale Skimport je trading lomeno marketplace stránka. Později vyšlo najevo, že to bylo omylem, což nám uchránilo skiny před cenovým propadem. Než se vrhneme na závažné problémy na Majoru, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Možná už jste viděli na sociálních sítích nějaké problémy s Majoru. Ten první se stal hráči James, kdy ve velmi důležitém kole se mu sekla hra. PGL na svém Twitteru oznámilo, že za to mohla Nvidia, což se někdy stane. I sám James v rozhovoru řekl, že se to někdy stává a nemůžeme s tím nic dělat. Co je ale horší, je, když je chyba na straně Valve. Fame na Anubisu si chtěl vyskočit na Heaven, jenže se mu stal bug, který jsem ukazoval v tomto videu. Tento bug vám udělá to, že když jdete směrem do zdi a skočíte, tak vás to nikdy úplně zastaví. A toto se Fameovi přesně stalo. Těžko říct, jestli by tak vyhrál kolo, ale aspoň to upozorní Valve, aby nezapomínali, že v CS2 je stále dost bugů. Na obou těchto zprávách je špatné to, že se to stalo týmu Virtus Pro, kteří měli celkem velkou šanci na úspěch. Se zajímá mě, co si myslíte o tom, že by se kolo, ve kterém Jamovi spadlo CS, mělo hrát znovu. Dejte mi vědět dolů do komentářů. Zapojíte se tak i do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Xafonovi za členství Force. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj.